No, když jsme byli malé děti, tak našim rodičům nikdo neřekl, že dětská práce je zakázaná, takže my jsme se museli chodit do vinohradu furt pomáhat. A já jsem si vždycky říkala, že si musím najít nějakou jinou práci, že toto je strašně těžké. No ale postupem času se člověk zase stejně vrací a má to tady stejně rád, i když s tím mám spojenou tu hromadu práce. Raiffeisen stavební spořitelně pracuju od 1. května 96, to znamená 21 a půl roku. Strašně dlouho. Mě ta práce prostě baví, tak proto jsem tady dlouho. Je to každý den jiné, každý den s jinýma lidma, mám perfektní kolegy, práci se od nich inspirují, snažím se, aby se oni inspirovali čas od času i ode mě. A spoustu věcí se prostě musíme naučit, takže furt musíme se napasovat na ty nové podmínky, na nové situace, na různorodé klienty a v tom je ta práce hrozně zajímavá. Dlouhodobě úspěšní v oblasti financování úvěrů jsme proto, že se snažíme být těm klientům přímí. Peníze sami o sobě nesou vždycky nějakou emoci a je potřeba s těma klientama navázat důvěrný vztah, aby nám řekli naprosto upřímně, jaká je ta jejich finanční situace a aby jsme ten náš produkt napasovali na jejich potřeby. Se mnou pracuje v kanceláři bratr, syn, dneska už kamarádka. Já vždycky hledám svoje obchodní zástupce ve svém okolí a vždycky jsou to lidi, které víceméně dlouhodobě znám a které jsem si svým způsobem vychovala, některé i doslova. Tato práce je hodně flexibilní, díky tomu zvládám studovat vysokou školu. S klienty se proto potkávám hodně v terénu, snažím se ty schůzky domlouvat si podle toho, jak mi to nejvíc vyhovuje, jsem tak spánem svého času. Jaká jsem šéfka? Já nevím, to musí asi posoudit někdo jiný. Já si myslím, že jsem strašně tolerantní, já sama o sobě nesnáším tlak a mám pocit, že ho nejsem schopná vytvářet na druhé, respektive, že to ani pořádně nefunguje. U nás v rodině už jsme 21 let na stejné adrese. Lidi ví, že nás tady najdou, že jim vždycky poradíme, že vždycky si na ně uděláme čas. Aktivně oslovujeme, nabízíme jim servis a pomáháme jim k jejich osobní finanční prosperitě, k plnění jejich snů a aby si udržovali ty finance zdravé.